Evropské poháry se v Dělíčku hrály naposledy v sezóně 87-88. Jardo, berete to, že to je opravdu, že píšete historii? Tak už to tak je, no. Tak teďka přemýšlím, že bylo 10 nebo cirka, jak si to matně jako pamatuju, v tu dobu jsem nějak ten fotbal začal vnímat. A tak ty jména, to jsou legendy. Shodou okolností vlastně tuším 14 dní zpátky, jsme tam měli vlastně všechny ty hráče, co vyhráli titul. Hráli jsme v retro dresech a bylo úžasně vidět vlastně počínaje trenérem Zadirou a přes ty všechny osobnosti od Tondy Panenky až Přemek Byčovský, Standa Levý a tak dále. Tak myslím si, že i to pomohlo třeba těm klukům to vidět. A bylo skvělé, jak nám ty legendy jako přáli, že bylo vidět, že to jsou kluci, kteří si tím prošli. A ještě Standa Levý mi teďka před zápasem, jsem tam předával dres, říkal, ale bude to dneska těžký. Přesně kdo si tím prošel, tak ví, jak jsou ty poslední kroky nejtěžší. Ať už třeba my Sparta, když to máte v tom posledním kole uhrát. A já to si jako řeknu, jak to bylo, že jo. Sice jsem říkal, že ty výsledky nechci vědět, ale o poločase jsem to samozřejmě vědět chtěl od vedoucího, protože jste museli vědět, kdyby třeba, nedej bože, Slovácko vedlo, tak museli jste mít něco připraveného, nějaké střídání nebo nějaké věci, takže samozřejmě v tu chvíli, když to bylo 3-0, tak jsme věděli, že i třeba ty střídání a včetně i ten návrat vlastně Davida Bartka, který tam šel 10 minut to užít, tak už ten výsledek byl druhotný, byť mě to samozřejmě trošku štve, že jsme prohráli poslední zápas, ale jak jsem to říkal, je to asi nejpříjemnější prohra v mém životě trenéra, jindy se mu 2 dny nic není a teďka mě to bylo nějako jako nejedno, ale samozřejmě se to snášelo určitě líp. Teď mě zajímá, myslím si, že každého fanouška fotbalu, samozřejmě fanoušky Bohemky nevidíme, je, budete pokračovat v Bohemce? Já nevím, kam bych měl jít. Jako. Tam, ne, tam žádné vábení Plzně třeba neprobíhá? Žádný vítr ze západu, Eva, ne? Jediný vábení Plzně bylo 12. stupňový, nebo kolik to má. To bylo poměrně náročný. To máme na střídačce. To mají na střídačce kluci a měli to i kluci u Bulldoga. A i v Plzně se nám dobře hrálo, tam se nám daří, jenom mě, takže z tohohle důvodu nám ta Plzeň jako chutná. Ale jedinou nabídku, kterou jsem obdržel ze zahraničí, a tu jsem odmít a já si neumím představit, že bych teďka asi jako, samozřejmě nikdy neříkej nikdy, teďka to jej řeknu a zítra se může stát cokoliv, ale za prvý mám ještě rok smlouvu, která samozřejmě každá smlouva se dá vypovědět, jak víme, i z druhé strany. A zítra si máme sednout s vedením, uvidíme, co dál, ale i majitel mě garantoval, že pokud zůstanu, tak se bude snažit, aby ten kádr se moc nezměnil, což je jedna z mojich podmínek, abychom mohli být dál třeba konkurence úspěšný. Tak věřím, že se to zalíbilo i vedení, že i Bohemka v těch skromných podmínkách a s tímhle skromnějším rozpočtem může hrát tam, kde je, ale já nejsem čaroděj ze země os, abych tady čaroval. Potřebujeme k tomu nějakou kvalitu, prostě potřebujeme, musí to být v symbioze hráči, trenér, vedení a musíme podle mě zůstat aspoň v tomhle počtu, co jsme a myslím si, že by měli třeba přijít 2 až 3 hráči. Nemusí přijít hodně, ale musí přijít 2 a kvalitní do základu, ne kvantita, ale kvalita. Ve finále, kdyby přišel jeden hráč, který byl taková základní sestavu, tak se o to posuneme, ale je to o kvalitě, vždycky to je o kvalitě a trenéra dělají hráči, ne hráč trenéra, takže samozřejmě říkám, já si ten úspěch nechci přivlastňovat, je to v první řadě úspěch hráčů, týmu a my jsme to celou sezonu táhli jako jeden tým, tak teďka se tady nebudu nějakým způsobem to pro sebe uchvacovat, je to týmový všech nás, co jsme se na tom podíleli. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.